mnoho generací. Měsíc byl taková jako stálice a hmyz věděl, že když je na obloze a když letí k němu, tak vlastně letí vzhůru. Jenže pak přišel člověk a vymyslel různé jako světelné zdroje, které se všude možně nachází v přírodě. Ale ten hmyz neví, že vlastně se už nejedná o měsíc a reaguje pořád stejně. To znamená, láká, to světlo ho láká, snaží se přiletět k tomu světlu a to se mu nakonec i stane. Ten noční hmyz, když k tomu světlu přiletí, tak už není schopen vykonávat všechny ostatní své aktivity, které normálně dělá. To znamená, nepřijímá potravu, nehledá si partnera pro rozmnožování, sedí nebo létá kolem toho světla. A tímto způsobem končí obrovské množství hmyzu, buď to spredováno, nebo vysileno, vyčerpáno. Podle některých studií dokonce ubylo, co se týče biomasy hmyzu, až nějakých 70%. To je obrovské množství. Když si představíte supermarket, kdyby tam ubylo 70% potravin, co by to udělalo s lidskou populací. Predátoři, ptáci, hmyzožraví, savci a podobně. Tohle mohou vnímat podobně. Ubylo jim 70% potravy. Když si člověk vezme, jak dlouho existuje umělé osvětlení, to je pár desítek let. Pro ten evoluční interval je to obrovsky krátká doba k tomu, aby se ten organismus mohl přizpůsobit. Pojď, kočičko. Posled. Prosím tě, neutíkej. Takhle tě šoupnem se. My víme, že když živočich vyrůstá v prostředí, které není úplně přirozené, v tom smyslu světelných podmínek, nemá dostatek světla ve dne a málo světla v noci, že potom ve vývoji toho zvířete dochází k nějakým změnám, jsou to změny v chování a u těch zvířat je to v podstatě test, jak testovat to, co se může stát i s člověkem, který žije v prostředí, které není dostatečně kontrastní v těch podmínkách světla a tmy. Cirkadiální hodiny jsou citlivé na světlo, dokáží vnímat svítání a soumrak, dokáží vnímat právě kontrast světla v době svítání a soumraku. No, ty hodiny řídí všechny fyziologické procesy v těle. V momentě, kdy tu noc osvítíme, tak jak to v posledních letech teda děláme, tak se nám může stát, že vlastně ten fotoperiodický signál, na kterém ta příroda závisí, v podstatě smažeme. Melatonin je hormon, o kterém se často říká, že je to takzvaný hormon noci, hormon spánku. Je to velice důležitý hormon, který bychom si měli hýčkat, protože melatonin se produkuje pouze ve chvíli, kdy je ve vnějším prostředí noc. To znamená, když oko posílá tu informaci do mozku o tom, že je tma. Na tomhle obrázku vidíte vlastně, jak dochází k nastavení cirkadiálních rytmů pomocí vnějšího prostředí, kde je vlastně velmi důležitá ta informace o tom, jestli je den nebo noc. Tady do našeho mozku pomocí oka. Tam se spustí kaskáda dalších dějů a produkce hormonů, které právě mají tomu zbytku těla říct, jak se má dál chovat, jak se má cítit, jestli se má cítit unavené, jestli se má cítit svěží, jestli má hlad nebo jestli ho nemá. Ve chvíli, kdy ta tma není, používáme nějaké světlo nebo nějaké médium, mobil, počítač, tak vlastně ta produkce melatoninu je potlačená a nedojde tudíž k navození takového toho pocitu únavy a pocitu potřeby jít spát. Takže já zapínám světlo, který používám od časných ranních hodin, kdy přijdu do práce. Samozřejmě v průběhu dne si tu intenzitu reguluju, protože přes den není potřeba taková intenzita. Důvod, proč to světlo používám, je ten, že věřím tomu, že světlo má velmi významný vliv na biologické rytmy a zdraví organismu. A myslím si, že je to věc, o kterou je potřeba se zajímat i v oblasti duševního zdraví, protože se ukazuje, že například používání počítačů a různých zdrojů světla, které mají tu nevhodnou vlnovou délku ve večerních hodinách, nám může výrazně například narušit spánek, zhoršit paměť a způsobit třeba i potíže typu depresivních prožitků a podobně. Takže venku je 3,5 tisíce luxů,
Je to běžný denní světlo, když si změříme tady lampu, která je teda v tuhle chvíli rozehřátá, tak v této vešce dává 5180 luxů. A když bychom si změřili místnost v nějaké části, kde není úplně přímé osvětlení, tak jsme na 840 luxích. Takže je vidět, že ty rozdíly jsou obrovský a záleží, v jaké části teda té místnosti se pohybujete a kde se trváváte. No, tady nám výrazně ubylo té modré části. Při špatném používání světla hrozí mnoho věcí, nejenom v oblasti psychického zdraví, ale i v oblasti fyzického zdraví. Ona, ta duše s tím tělem, je velmi intenzivně propojená, takže lze očekávat třeba výskyt nějakých komplikací typu únavy nebo nějakých psychosomatických takzvaně potíží, které se často vyskytují. A co se týče výskytu jiných onemocnění, asi nejčastěji se hovoří o onkologických onemocněních, o karcinomu prsu u žen a o nádorech kolorektálních u mužů. Je to velké téma, o kterém se diskutuje na mnoha lékařských fórech a jak známo, tak moderní populace tím velice často trpí. Takže to má na ten lidský organismus velmi zásadní dopad. A jedním z takových příkladů, který byl nedávno uváděn v médiích, je využití plnospektrálního světla ve školách, kde se ukázalo, že dobré větrání a samozřejmě využití plnospektrálního světla vedlo ke zlepšení prospěchu těch žáků. Těch informací o vlivu na zdravotní stav je mnoho v oblasti psychiatrie. Je to především vliv na starší pacienty, kde existují práce, které ukazují například to, jaký významný vliv má tato světelná hygiena například na jednotkách intenzivní péče u pacientů po cévních mozkových příhodách a podobně. Je to možná budoucnost také i léčby, která se teď také trochu zanedbávala. Proč ten jetelíček roste u vody? Proč k nám můj hošíček, proč k nám nechodí? No, hotovo. Dobrý? My jsme se snažili vytvořit uvnitř v pokojích pocit vlastně denního světla venku. To znamená, ve dne jsme chtěli udělat světlo co nejvíc. Chtěli jsme vytvořit světlo, které jde rozstýlené krásně ze zhora. To znamená, svítili jsme do stropu tak, aby ten strop sloužil vlastně jako obloha. A večer naopak, potom se to světlo tlumí, začíná mít trošku žlutý oranžový nádech a jeho méně, tak jako se to děje v přírodě. Pane Marhoule, vy už jste nějaký čas tady s novými světly. Ano. A já bych se vás teď potřebovala zeptat na několik otázek o tom, jak vám to vyhovuje, jak se cítíte, jak se vám dobře nebo nedobře spí. Jo, můžeme se na to vrhnout? A můžem. Myslíte, že když máte teď tady to světlo lepší a víc na ty věci vidíte a můžete si líp číst, že je to lepší? Je to lepší. Je to lepší? V každém případě to světlo je, to stropní světlo je lepší než to, co tu bylo. Uh-huh. Je to téměř jako denní světlo. Dobře, takže vám to vlastně vyhovuje. Uh-huh. Mě by zajímalo, jak byste celkově ohodnotil kvalitu svého spánku během posledního měsíce? Vysoce kvalitní. Vysoce kvalitní, dobře. Paráda. Vysoce kvalitní v rozmezí tak 10 hodin. Uh-huh. A je to teď lepší, než to bylo předtím? Ano. Fajn. Lepší. A v čem je to lepší? Neprobouzím se. A to je věc penězek na zaplacení, když se člověk dobře vyspí. Se vám teď spí? Ale spí se mi pořád dobře. Jo. Jo.
A jak byste teda ohodnotila kvalitu svého spánku? Myslíte, že je to výborný nebo je to dobrý? To jsem nikdy nesledovala. No tak normální. Když má člověk normální život a je normální svět kolem, tak usnete a spíte dobře. Jak snadno se vám vstává ráno? Jak to myslíte? No, jestli se právě cítíte osvěžená, plná energie. To nikdy nesledovala, ale prostě vyskočím. Jakou máte náladu? Normální, dobrou. To mám naplývat všechny ty schuba? Ne, ne. Jednu. Tak, tak. Čekajte, já si jemu za sluchátka. Mám ho tady na kraji. Abych slyšel něco víc. A? Dobrý. Prosím. Jakou máte náladu? Náladu? Jakou náladu? Máte? No, když hraje hudba, tak to má výbornou náladu. A máte teď lepší náladu, když máte ta nová světla? No, samozřejmě. Ta náladu přidá, jako muzika třeba. No. A používáte tu malou lampičku u postele, co máte? Lampičku? No samozřejmě, když si chci něco přečíst, to je málo kdy. A vidíte s ní dobře? Podívejte se na to, jak to krásně svítí. No, vidíte to? Uh-huh. No jenže, já ještě tak vidím tohle, trošku. A nebo takovouhle knížku, takovýhle velký písmena. Uh-huh. Tak to ještě přečtu. Pane Břichnáči, můžu se zeptat ještě vás? No. Jak vnímáte vy ta světla? No, mně to pomáhá. Jo? No. Já představte si, že jsem tady ještě neměl jeden sen. On má sny každý den asi 5. A já ani jedno. Klidnej spánek. Opravdu. Když jsme měřili v těchto místnostech osvětlení před výměnou, tak jsme se dostávali třeba na 120, 150, 200 luxů, což je velmi málo. Teď jsme někde na třeba 800 tisíc luxech, samozřejmě, když nebudu počítat denní světlo. Ale i těch 1000 luxů je pro nás takový cíl, protože my víme, že od 1000 luxů naše tělo získává biologickou informaci o tom, že je den. To bychom chtěli docílit. To technicky lze a snažíme se to dělat. Toto denní světlo vlastně má spojité spektrum v celé šíři toho optického záření. Ty vlnové délky jsou tam sestoupeny rovnoměrně. A když to potom přepnu na to, co jsme změřili, tak vidíte, že tam opět je zastoupená ta vlnová délka vyrovnaně po celé té šířce. Když to teď přepnu na večerní světlo, to znamená takto, tak vidíte, že se světlo proměnilo, svítí dominantně dolů. A ono samozřejmě by to mělo být plynulé, ale když tomu přidám postupně to denní, uberu to večerní, tak vlastně to je ten rytmus, který se snažíme vlastně vytvořit. Tak se napijem. Stejně jako příroda dávala našim předkům informace o tom, jestli mají spát v noci, jestli mají být aktivní ve dne, tak vlastně to samé my se snažíme simulovat naším světlem, protože tím, jak jsme se přestěhovali do budov, používáme umělé osvětlení, tak tím jsme vlastně o tuto informaci z přírody přišli. Tady máme odebraný přes 2 ml slin, který je potřeba z toho vyizolovat melatonin a stanovit jeho hladinu. My jsme měřili seniory ve 2 světelných prostředích a ta světelná prostředí by měla se promítnout do těch stanovených hladin melatoninu, protože to jedno světelné prostředí bylo vlastně biologicky přirozené, zatímco to druhé bylo absolutně umělé a odpovídalo tomu, které je teď standardní ve všech zdravotnických zařízeních nebo i v pečovatelských zařízeních. Patrně jsi na plavidle. Jo, dávám bacha. Vítej,
kus práce jste tady udělali. Povídej. Teď jsme v simulátoru kosmické lodi, je to těch 20 metrů krychlových, ty obytné části, které tady jsou, tak vlastně odpovídají projektu z modulu Apollo. A co se tady bude dít? Zalezeme sem na týden, což bude simulace letu k měsíci. Příští úterý, v středu ve 12. Ve středu ve 12 tady zalezeme s Františkem, s kolegou Františkem. A je to vlastně psychologický experiment izolační, kde vlastně budeme nás zkoumat psychologové, kteří už spolupracují v zahraničí s NASA a s Moskvou. Lidstvo, kdyby chtělo, tak jako se nějakým způsobem už dá letět na Mars a daleko a všechno. Ale problém je furt ta psychologie lidí. To spektrum jsme vyladili tak, aby svítilo jako slunce. Když to bude svítit jenom z těchto dvou míst, tak pořád v této části to bude tmavý a bude to působit jako, že ten poklop je zavřený. Když to ale takhle rozsvítíme nepřímo do stropu, tak se vytvoří pocit, jako kdyby ten poklop byl otevřený. To je skvělý řešení. A tudíž se vám tady bude krásně žít i několik týdnů. Je to takový přirozený. Právě když je tam poklop není. Nějak tak. Níž bych řekl tak. On tam bude ještě ten naviják, tak trochu někde mimo. Pod tím navijákem. Tímhletím světlem budeš tady svítit přes den. A ve chvíli kolem večeře už se rozsvítí ty žlutý světla, které jsou tady pod těma pracovníma plochama. To je to, co jsme jako zvolili. Jo, jo. No. A potom na noc se rozsvítí už jenom ty oranžové dvě, a ty jsou myslím, tamhle. Tam na té straně. Mm-hmm. A ty už neobsahují vůbec modrou a zelenou spektrální složku. To je zase proto, aby se vám zvyšovala hladina v noci. Takže to je ten na takový ten relax. Jo, jako, přesně tak. Večinek, okay. Aby ten cirkadiální rytmus pracoval správně, i když nebudete synchronizovaný sluncem. Mm-hmm. Takže tohle je vlastně takový umělý slunce. A to bude v té spodní části? To bude v té spodní části, protože ta distribuce je taky důležitá. Ve dne ze zhora, někde kolem úrovně očí večer k večeři a těsně před spaním a případně v noci už jenom světlo ze země, jako kdyby svítil oheň. Takže kolik druhů budeme mít? Tři druhy světla. Počítám dobře. Pod tou skálou, kde proud řeky syčí. Teď jsme právě byli s kolegou, s Františkem a s Rudou se vyspat pod vodou a bylo to vodost menší zařízení. Bylo tam temný, jako bylo tam vlhkost a všechno, takže my jsme tam odjížděli dopoledne a kolem poledne se bylo tady něco, jsme tady montovali a tady je to úplně světlý, teďko funguje to, takže rozhodně psychicky nám to pomůže, ty tvoje světlo. Tady budeš mít lepší světlo než doma asi. No, to rozhodně. Tak jo. Já ho znám, srdce má, děravý. 15. Ale já ho chci mít, mně se líbí, 26. Bez něj žít už mě dál nebaví. Bych vám, pane řediteli, teď ráda představila výsledky výzkumu, který jsme tady provedli. Měřili jsme fyzickou aktivitu během dne i noci, před změnou světel i po té změně. Zároveň jsme odebírali sliny pro stanovení hladin melatoninu během 24 hodin a zároveň jsme se jich ptali na jejich subjektivní pocity. Co se týče té pohybové aktivity, tak tam jsme zjistili, že vlastně někteří klienti mají teď pravidelnější uléhání a vstávání ke spánku. Opravdu na kvalitu spánku to má vliv, u některých i subjektivně, ale objektivně jsme to podle aktigrafů, podle toho měření na zápěstí ruky právě docela prokázali. No a z hlediska odběru slin, co se týče toho melatoninu, tak tady je to úplně krásně vidět. Tahle klientka měla původně v listopadu ty hladiny melatoninu takhle nižší a potom v únoru po vlivu těch světel se ta křivka vlastně stává učebnicovou. Tak, další číslo. Číslo 59. Je. Máme tady taky bingo. Kolik nás je? Fakt jo. Taky máte.
týče toho spánku, tak tam se i hodně změnilo vlastně denní pospávání. Tady máme měření z listopadu, kde je vidět tohle zelené, to jsou zdřímnutí. Můžete vidět, aha, že třeba tahle klientka měla těch zdřímnutí opravdu během dne hodně. A naopak po té změně, jak se krásně synchronizovalo období spánku, paní vstává prakticky ve stejnou dobu každý den. A zároveň je během dopoledne vystavená mnohem více světlu. To má opravdu velký vliv, že to denní pospávání se naopak snížilo a to noční je v námi požadovaných číslech, takže to je úplně perfektní. Víte sama, že z prvou počátku jsem byl skeptický vůči takovému výzkumu. Neb jsem zvyklý si vždycky nějakým způsobem všechno ošahat a potřebuji mít jasná fakta. A teď mi předkládáte jasná fakta. A jak jsem mluvil i s těmi klienty, tak vím, že z prvou počátku to nebylo pro ně jednoduché. Jakmile se to dokončilo, tak opravdu klienti jsou spokojeni s tím novým osvětlením, s tím novým typem toho osvětlení. A i ostatní klienti, co jsou tady v domově a neměli možnost mít to osvětlení při tom experimentu, tak se už nemůžou dočkat, až budou mít to osvětlení instalované taky. Ideální veřejné osvětlení by mělo svítit jenom když je potřeba, do míst, kde je potřeba, mělo by být rovnoměrné, mělo by svítit jenom tak silně, kolik je nutné a nemělo by mít v sobě rušivé prvky, to znamená v nočním osvětlení by neměla být pokud možno modrá. Pokud budeme přidávat do noční přírody hodně intenzivního a studeného světla, tak budeme rušit biodiverzitu v našem okolí, budeme rušit lidi, kteří kolem bydlí, můžeme jim svítit do oken, můžeme jim ovlivňovat spánek. A když to světlo nebude správně směrované, tak je budeme i oslňovat a může to být nebezpečné při pohybu. V tuhletu chvíli existuje podpora pro obce na výměnu pouličního osvětlení. To znamená, že se velmi rychle vyměňují původní sodíkové zdroje za nové LED osvětlení. Při této příležitosti samozřejmě do toho jde poměrně dost investic a bylo by velmi dobré, aby ve chvíli, kdy tahle ta rychlá obměna probíhá, bychom mysleli i na kvalitu. To znamená, abychom neinstalovali ty nejlevnější zdroje, ale zamysleli se nad tím, jestli to světlo má správnou barvu do nočního prostředí, jestli ho není příliš, případně jestli ho není příliš málo a jestli svítí jenom tam, kam ho je potřeba. Tyto lampy dělají žlutý světlo, který je příznivý pro lidi, vytváří lepší atmosféru pro životní prostředí, pro přírodu jako takovou, pro rostliny, pro zvířata, hlavně pro lidi. A já teda vidím osobně, protože tady mám na tu jednu lampu koukám, tak si myslím, že je to doopravdy příjemný, můžu to posoudit sám. A ty lidi, pokud je takovýhle osvětlení, tak určitě ten kvalitní spánek a odpočinek je podstatně lepší, než když je obyčejné osvětlení. Od této chvíle my veškeré ulice chceme, pokud provádíme rekonstrukce, dělat pouze v tuto provedení. Tlačíme i na investory, který staví v našem městě a celkem si myslím, že budeme úspěšní, takže věřím tomu, že těch LED osvětlení této kvality tady budeme mít dost.